A navíc poprvé... Víte vtipnou kaši ráno v polodě. Se přibližuje důchod průměrného věku, že na 50%. Proč jste nám nedali? A důchodci jsou mimochodem jediná sociální skupina v České republice, které se vyrovnávalo díky přidávání to, co ztráceli na inflaci. Prosím vás, inflace, tak si vemte, inflace je dneska možná kolem 70%. Inflace jsou 2%, máme ju jedno z nejvyšších. A když se elektřina zdražila skoro o 100%, tak jak může být, inflace, jste demagog, jste demagog, podívejte se na nějakou statistiku. Celý život si spoříte na důchod a pak vám ta inflace sebere 30%. Tak to vykládáte. Tam, kde máte, kde jsou ty peníze, co mě zvedeli? 30% za vaši lidi. A proto vy nejste tady pro lidi. Víte, pro koho jste tady? Pro Unii Evropskou, pro Chazary, pro Kabaly. Pro Českou republiku vůbec. Ano, proto jste tady. Vy jste jenom hloubková vláda. Českou republiku nezapytáme. Stejte se. Ceny energie dole. No jo, tedy si sami vyrábíme za 20 halířů a vy je prodáváte za 12 korun, že jo? Si to umíte vyrobit za 20 halířů, tak to je... Vás se nikdo na nic nevstá, když neznáte věci, tak radši buďte ticho. Důchody se zvyšují. Jak se volá, že cena potravy, cena potravy narostla o 30%. Jo, za ty sračky se žábou, že jo? Těch 30%, ale inflace nikdo neodmazal. Já myslím, že jsme se promluvili, odpověděl jsem na vaše otázky, že vám Máš je vezme, mě můžeš. Já taky někdy zápečtuju do práce, Ne, o to, ano, to máte pravdu, že o tom rozhoduje někdo jiný. To je Evropská unie, to je NATO, to je Šama Amerika, to jsou Chazaři, to je Kabala, to je Papež. Ani nevíte, že v roce 2013 bylo zrušeno protestro, bylo zrušeno římský právo. Já jsem zdvořilý člověk. To je on jasnuste. Nejste zvořilé, protože Ruská federace vás vyšetřuje pro vaši korupci a podvody. Spousta lidí, například pan primátor, třeba to nežádnou. Si to on teda vypadá, jakože by mohl být zopravit v životě. Ivane, to bylo aspoň zdravě. Dobrý den. Já mám dvě otevřené dveře, ještě potřeba se... Pán z Radnice byl ten dole ve Vrátnici. Tak se obraťte na ně a je to, no pojďte. Jdeme. Nebudete tam? Díky tomu, že jsme... No jasně, že ne. Díky tomu, že jsme vyvojili. Doprava potom. Ondro, tady to musí odfiltrovat, jo? Proč třeba nejhodněji něco ve větnamštině? S náma tady žili leta. Větnamci tady žijí leta, jsou jednou z minorit, která se výborným způsobem integrovala. Je velmi pozitivně přijímaná českým obyvatelstvem a to je dobře. Větnamci většinou jsou schopni, všichni prakticky, se tady naučit česky. U těch Ukrajinců tam byla ta situace, že oni utíkali, přicházeli nárazově
ale oni se taky rychle adaptují a díky tomu, jak je přijímá česká společnost, tak se ta integrace daří. Proto taky 120 tisíc Ukrajinců z řad těch uprchlíků je dneska na pracovním trhu. A vlastně proto já taky můžu lidem říct, když na mě tady ta paní křičela, že vlastně... Ani náš region, to je jediný polský důvod, který vlastně byl vyřazený z toho fondu spravedlivé transformace a díky tomu ten region bude zabržděný prostě dalších 20 let v tom současném stavu, jo? A je to jako hrozná škoda, padnou kvůli tomu další vesnice a tak dále. Myslíme si, že se u toho dá dosáhnout lepšího kompromisu. Dobrý, rozumím, děkuju. Tak se budeme dělat.